Nejjednodušší způsob, jak zakoupit bitcoiny v České republice za hotovost, je v Bitcoinmatech. Když si najdete stránky www.btcb.com, tak po kliknutí na poličku Bitcoinmaty se vám zobrazí seznam Bitcoinmatů v České republice, kde můžete směnit vlastně svou hotovost za bitcoiny, anebo popřípadně zpět bitcoinů na hotovost. Bitcoinmaty jsou velice jednoduché, jsou tam všechny potřebné pokyny, návod. Kdybyste si náhodou nevěděli rady, jak zakoupit bitcoiny v Bitcoinmatu, tak doporučuji zajít do bitcoinové kavárny Paralelní polis, kde vám personál rád vysvětlí, jak zakoupit své bitcoiny a popřípadě jak zaplatit kafe a podobně. Že to je jeden ze způsobů. Další způsob je po registraci do Bitcoin Bankingu. Kliknete na políčko registrace. Zde vám stačí jenom váš e-mail, váš mobilní telefon, vyfocený občanský průkaz a print screen vašeho bankovního účtu s vaším jménem. To vše je k verifikaci. Potom po vyplnění všech vašich údajů kliknete na políčko souhlasím a registrujete se. Tom, když se chcete přihlásit, tak se přihlásíte zde. Jinak po přihlášení najdete do nastavení a tam vlastně nahrajete svoji občanku a vyplníte popřípadně nějaký další údaje a účet vám vlastně ověří během cca 3 pracovních dnů a poté můžete už zakupovat své bitcoiny. A to způsobem tím, že si pošlete ze svého bankovního účtu na Bitcoin Banking peníze a pak kupujete bitcoiny. Jedná se o směnárnu, takže poplatky jsou vyšší. Pokud byste chtěli zakoupit bitcoiny levněji, tak to doporučuji burzu Bitstamp. Tady už to celý v angličtině, že najdete na stránky bitstamp.net a kliknete na políčko registrovat. Tady vyplníte opět všechny své údaje, souhlasíte, vyberte zemi, kliknete registrovat. Po přihlášení, jakmile budete registrovaní, tak se můžete přihlásit a tady zadám heslo. Já mám dvoufázové přihlášení, že takzvaný autentizátor, který mám na mobilním telefonu, to je kvůli bezpečnosti. Tak a tohle je můj osobní účet. A když chcete svůj účet verifikovat, abyste mohli kupovat kryptoměnu, tak jdete na políčko Verify a tam nahrajete všechny potřebné údaje. Jakmile budete mít profil verifikovaný, tak se vám ukáže tady status Verify a můžete vlastně si nabít svůj účet penězma a to jednoduchým způsobem, že kliknete na políčko Deposit a vlastně ze svého internetového bankovnictví, kde máte koruny, tak si pošlete tady vlastně na tenhle IBAN peníze. Je nezapomeňte všechno potřebné vyplnit. I bits, adresu, zpráva pro příjemce a podobné věci. Vše tady máte vlastně vysvětlený. Je to celý jednoduchý. Peníze vám přijdou tady na burzu během cca 3 pracovních dnů a poté, když kliknete na buy, sell, tak zde můžete kupovat bitcoiny a litecoiny. Jinak dobět se dá buď korunama, normálně SEPA platbou, anebo si můžete poslat eura nebo dolary. A když chcete, jakmile tam máte peníze, chcete koupit, tak stačí kliknout na políčko buy. Tady zadáte kolik, potvrdíte, koupíte, je to rychlý. Když třeba bitcoin poletí hodně nahoru, vy chcete vydělat, tak prodej uskutečníte tady políčkem sell. A prodáte vlastně bitcoiny, tady se vám objeví opět jako vaše fiat měna
a kterou si můžete poslat opět z burzy zase na svůj, na své internetové bankovnictví. Pak je více burz. Tahle je taková jednodušší. Pak je ještě burza conmate.io. To může verifikace přes Skype. Je trošku složitější. Musíte anglicky odpovídat na různé otázky. Pak další burza je Bittrex, taky není špatná burza. Jinak nedoporučuji moc nechávat peníze na burze, ale spíš doporučuji si koupit Trezor, který koupíte do 3000 na Alze a tam máte své bitcoiny úplně nejvíc bezpečí. Teď asi vše.